Tak, dobrý den. Já se jmenuji jako Iris Palanová, jako trojsíly šamanka. Já jsem sem přijela před 40 rokama. Vdala jsem za Čecha a přijela jsem na Moravu. A 40 roků bydlím tady. A teď jsem byla doma a třikrát po sobě a jsem jako posilnila poselství vyšší úrovně. Teďka, jak začnu takto, a musíte jako klidu, ticho, jako jo, zavřít oči, tlaně navrch, jako na klině, jo, a všechno vnímat se s celým srdcem, jako jo. Já vám jako udělám napřed, co máte špatně, špatně zdraví, nebo špatně jako cokoliv, jako vztahy, nebo cokoliv budu. A potom budu dělat vám jako dobré věci a potom naposled vám budu energii posílat, jo? A vy musíte vnímat, aby všechno bylo jako dobré. Teďka zavřete oči a nesmíte otevřít oči, jak budu to. A teď můžete otevřít oči, jo? A vyškery, já jako rituály dělám a léčím jako lidi různých původů nemoci, jako jo? Třeba rakovinu, kdo má jako třeba rakovinu češkem, jako to, dávají jako 2-3 měsíce. Jenom s povolením zvrchu se zeptám, jestli můžu jim udělat jako rituál, prodloužit život. A aby ani netrpěli a neměli bolesti tolik. Protože většina, co mají rakovinu, mají jako češky toto bolesti. Nemůže spát, nemůže nic dělat. Jako. A já to rituál, proč udělám rituál? Rituál udělám, protože jako zbavila jejich nemoci, aby rakovina dál nešla, jako nezvětšila, aby trochu zmenšila takto. A nebo veškeré jako epilepsie, nebo schizofrenie, všechno takové mozkové případy, jako dělám, většinou mozkové případy dělám, jako. Třeba člověk jako mrtvico ochrnutý jako takto, nemůže mluvit jako tak. Vždycky myslí vás jako ujmu, proč vždycky zeptávám příjmení jméno a datum narození celé. Protože potom napřed sama sebe zeptám a potom zvrchu zeptám, jestli můžu toho člověka přijmout. Mně za tu dobu, co se mně stalo, jak dělám šamanství 9 roku, tak to mně stalo jenom 5 lidí jsem nemohla vzít. Jinak jsem všech jsem brala ty lidi. Já jsem jako, jak jsem stala šamanství, taky jsem jako, já jsem půl roku jsem ležela v nemocnici. A doktory mě zeptali, co mě je. Já jsem sama také neviděla. 40 horečky, 41 horečky a nic. A doktory mě zeptali, co mě je. Já jsem říkala, přece vy jste doktory, vy musíte vidět, co mě je.
A my právě nevíme, protože vaše výsledky krve, výsledky všechny, výsledky jsou zdravého člověka. A my jsme takový případ ještě nesetkali. Tak jsem půl roku byla v nemocnici v Brně. A za půl roku, protože můj děda, můj tátový táta byl šaman, sibirský šaman jako byl, ale čítal. A on se právě toto, a mě řekli, že jako zítra vás pustíme domů, a jako ne domů, jako na rehabilitaci na 3 měsíce a budete tam naučit chodit. A ten druhý den, 4 hodiny ráno, mě sen jsem měla, ve snu přišel můj děda, řekl, už čas přišel moju práci odbrat. A říkám, jak dědo, jako říkám, a já nemůžu jako sedět, nemůžu jako chodit, jako. Všechno máš v sebe, jako. Jenom akorát umíš čarovat. A říkám, to umím, a říkám, kdo bude mě držet. On to viděl, že mám syna, tak říkám, tvůj syn bude držet, jako. A říkám, jak budu diagnostikovat lidi? A říkám, s nima budeš mluvit, ani vlezou do tebe, a ty budeš vidět, a tebe bude bolet všechno, co ten člověk dotyčně má. A nebo podle datumu narození. A říkám, jak budu léčit? A říkám, všechno přijde jak čas, všechno máš v sebe. Tak jsem já jsem podepsala reverse, říkám, půjdu domů, a říkám, kdo vás bude starat, a říkám, nějak to bude. Já jsem nemohla říct, jako už šamanské mě přišlo, jako sama jsem neviděla, jako. Tak jsem toto domů šla, a jak můj děda řekl, všechno jsem dělala podle něho. A začala jsem jako normálně jako chodit, jako. A doktorovi jsem šla a doktor říkal, že jako nevěřil očima, říkám, jak to, vy jste půl roku byla ležák, vám nic nefungovalo, ruky, nohy, jako jak to můžete, jak, co jste udělala, říkám, nevím. Říkám, z ničeho nic se mně stalo. A tak jsem měsíc a půl jsem lidi, vždycky jsem potkala, vždycky jsem říkám, dobrý den, můžu vám říct. A všechny mi jim řekla potíže, jaké mají. A některé lidi řekli, že jako, vy jste rentgen nebo co, jako. A říkám, prostě co vidím vás, tak to vám říkám. A v duchu jsem řekla, proč, jako, a kde přijde mě ty léčení naučit, jako, budu léčit lidi. A furt, dva měsíce furt nešlo. A jednokrát v Brně sedím naproti nádraží, a chtěla jsem starší dcere jít, jako návštěvu, tak jsem čekala tramvaj a tam plno lidí stali a tam byla dvě lavice, tam mohlo sedět 10 lidí a tam seděla jedna paní a já jsem vedle něj seděla a ona furt mluvila, jako říkám, já jsem duchu, říkám, chudák ženská, se na hlavu, jako mluví, jenom neviděla, že se mnou mluví, potom ta ženská říká, děkuju vám, a říkám, proč mě děkujete, vy jste mě teďka uzdravila. A říkám, jak vás uzdravila? Podívejte, a to, co říkám, tady mám toto berle, a já jsem nemohla uci 12 roku nechodit. A vy jste, já jsem říkám, jak vás uzdravila? A říkám, vy jste 3x takto udělala, navrch dolů. A já jsem sama neviděla, že jsem tak udělala. A říkám, já jsem zdravá, toto nechám tady, a z toho pohory jsem začala léčit. Tak, teďka, budou ty špatné věci, jo? Pěkně, zavřete oči a co máte jako zdravě, špatně nebo tak? Protože v mojich přednáškách, jak dělám přednášky, některé lidi se uzdraví i jdou pryč, jako. A některé lidi přijdou za mnou, jako. A já jsem sama jsem také nepochopila, říkám, proč ty některé lidi tak uzdraví, jako. A říkám, tak jsem potom uvědomila, že ani ty lidi věří mě, jako, že uzdravím. A takto. Každý, kdo věří, víra je sami důležitý, jako. A v dnešním době toto je těžká doba.
Она ещё будет ещё некоторый час будет потрвать, а потом будет всё лучше. Так, закройте очи. Ano. Prosím. Můžete jako myslet na sebe, jako napřed na sebe, potom jako děti, co máte potíže, jakékoliv potíže, zdravotní, nebo vztahové, nebo cokoliv, co špatně, jako jo, aby... Ano, aha, jo. A musíte opravdu, protože některé lidi jako vždycky, jak dělám, otvírají oči. A to je špatně. Jako, jak, proč zavírat oči? Protože člověk, jak zavřete oči, myslí jenom na sebe, okolí, anebo svoji blízky. Proto jako jim funguje. A jak někdo řekne, otevře oči, a to jako nefunguje takto. Jo? Tak zavřete oči a myslete na sebe a na svoje okolí, jo?
Tak pomalu otevřete oči. Podívejte, proč já zvonek takto dělám? Protože zvonkem odchází všechny ty špatné věci. A proč mám ten vrchní ty zvonky, jo? Protože vyškry v dnešní době každý druhý člověk má čerty ďábla sebe. Ani si nemocný neuvědomí, že jako proč já jsem nemocný? Proč jako? Vždycky mě zeptá, proč jako? Říkám, někde bývají předkovi od předku, co udělali špatně, tak přichází k vám, jo? A nebo třeba, co myslíte, jak člověk umře, tak umře hned, je mrtvý. Můžete někdo odpovědět? Prosím? Jak? A někdo jiný? Člověk, jak zemře, tak má týden je ještě není mrtvý. Ten duch jako odlita. A proč jako u nás, jako někdo zemře, tak 49 dní u nás svíčku svítí. Jo? Proč svíčku svítí? Protože ten člověk umře, tak je tma, jako někdo jde do pekla a někdo jde do nebe. A proto u nás drží, kdo zemře jako takto, 49 dní musí svíčku svítit. Protože aby on cestu viděl, on až za 49 dní on odejde do nebe. On je furt tady okolo. A kolikrát mě jako přišlo, jako třeba moje dcery, jako to starší dcery, jako kamarádka, jako to účetní, jako řekla, že prosím vás, nemůžete u nás udělat rituál. Dcera chce oběsit, jako a syn úplně blázně, jako toto. A já říkám, já přišla jsem k ním udělat rituál, dělala jsem rituál a trávu jsem dala na talíř. Takový pevný talíř byla, normálně jsem říkám, tak vyčistím vašeho dcery pokoj a synovi pokoj. A mě normálně ten takový tlustý talíř normálně na půlku rozbila. Protože ten táta jich, co zemřel, je furt tam byl. A ani to dcery, jako dcera viděla, a i syn viděl. Protože on chtěl, protože měl dceru rád, on chtěl do nebe. Tady tebe není toto cesta, tak budeš se mnou do nebe. Proto ona tak to chovala. A já jsem přerušila, jak jsem udělala rituál a jak jsem čistila ten pokoj, ten oheň úplně tak to palila, protože oni měli na zemi kožešiny. Já jsem měla strach, že tam spadne, tak prosila jsem zvrchu, říkám, ať se nespadne ten popelek toto, ať nic nestane. Tak vyčistila a teďka žije úplně spokojně. A třeba jsem stála mě taky, ženská přišla, že jako udělám u nich rituál. Koupila domek s synem v Uherském Brodě a furt, já jsem je furt čekala, já vám udělám rituál až za 3 měsíce. Ne, to ne, já to blázně, můj syn také blázně, nebo na, u nás nebo nebude. Tak jsem přijdu k něj udělat rituál, jo, a David jsem začala rituál udělat. A furt, ona říká, tak mě, jako nestraším vás, jo. Normálně, jako ona říká, že chodí holka bez hlavy po schodech dolů, tam spát. A jak sedneme, vždycky židlu posune, nebo stol posune, nebo dveři zavírá. Tak my máme strach. Já říkám, takto. Já říkám, víte co, já navrchu vás vyčistím ten pokoj. A jdu koupelny, vidle koupelny a tam byly paninky, starožitní paninky bez hlavy.
říkám, aha, tak jsem říkám, aha, tak to je důvod ten, že ta holka chodí Biselavy tam a dolů. A tak jsem řekl, že jako to musíte vyhodit. Říkám, paní Rys, to je moc drahé, ty starožitné paninky, na co vám, říkám, Biselavy paninky, jako. To je škoda, říkám, víte co, říkám, musíte vyhodit, jinak toto nejde spravit, jako. A ona potom vyhodila a začala jim dobrý život. A nebo taky mně přišla toto jedna, jako byla Ukrajinka, jako toto. A říkám, paní Rys, můžete udělat rituál? A říkám, za 2 měsíce můžu. Ne, to se nečeká, jako. Furt nechtěla na mě dívat, protože já vždycky, kdo ke mně přijde, já vždycky do očí dívám, až do vnitřku dívám. Co ten člověk myslí, nebo to, co toto. Ta, ona nechtěla oči ukázat, ona furt dolů dělala. Já říkám, prosím vás, přijdete a začala tam, také byla vystěval, začala břičet úplně. A tam vedle mě jako všechny dělali, já říkám, proč to břiče, jako. Já říkám, takto. Tak jsem přišla, já říkám, víte co, pozítřku vám přijdu a tak to udělám. Tam přijdu, ona měla, bydlala v činžovném domě, tak jedna plus jedna, tak přijdu na chodbě, jsem takto, kapat jsem sundala, jdu do kuchyně, nic do pokoje, říkám, aha, vy to nechcete rituál, vy chcete ten 9 ďáblů vyhodit. A říkám, jo, já jsem vědma a také mám jako energie a maluju pěkně, mně vůbec obrázky nejde, stále mě chci přistěhovat, a 3 byty jsem krásně našla. Vůbec nechce ani pustit mě ty 9 ďáblů. A říkám, to musíte mě udělat rituál, aby to mohla z toho bytu odstěhovat. Říkám, tady bydlím 10 roku tak trápím. A říkám, tak dobře. My jsme začali 9 hodin, a ještě 16 hodin byla a nechtěli ty ďábly odejít. Až to 17. hodině o půl šestý za toto pojedné odešli. A ona ta potom začala tu svoju prácu dělat. Každý věc má svoju příčinu. Jako jo. A třeba taky jako kamarádky, jako ona říká, moja teta je moc nemocná. A říkám, jak se nemocná? A nechtěla mě říct, jak nemocná. A říkám, prostě nemocná, uděláš její rituál. A říkám, dobře. Tak jsem jí slíbila kamarádce, tak jedu tam, přijedu tam a někdo mě říká, paní Jiris, kde vám se toto na balkoně stojí ženská, hlavu tak kývá rukama. A říkám, duchu, říkám, Ježišmarja, co jsem řekla, že zase slíbila něco. A říkám, nedá se nic dělat, tak tam půjdu. A říkám, a jak takto, toto, kolik roku tak trápíte? 20 roku. A říkám, a kde budu zdravá? A říkám, vy jste ještě není zdravá. Já jsem není čaroděj, jako, který raz, a říkám, vy jste zdravá. Jako. Tak jsem duchu, ona ještě řekla, že můj syn jako vnuk je taky nemocný. 2 roky nemůže odkašlovat hlin, jako doktory nevidí rady. A já bydlím na vrchu a dolů bydlí syn s rodinou. Tak jsem jí začala toto dělat. A v duchu jsem vždycky k ní přišla, říkám, a přitom ani byli ona tak hodná. Já jsem prostě necítila jsem jako tam, jako to. A ona furt jim říká, kde budu zdravá? A ten syn, jako, ten vnuk byl 3. den muž byl zdravý, tak nemusela. A ona 7. den jsem přišla a říká, už je zdravá byla. Už nekývala hlavu ani ruku. Tak jsem duchu říkám, Ježišmarja, tak jsem takový. A kamarádce říkám, tak se dneska se napiju. Říkám, co, ty kde jsi pila, někde nepiješ alkohol. Říkám, tak cukrár nebudu, jako torty budu jíst. Tak jsem měl vždycky takové různé případy. Jestli jako říct jako všechny případy, tak to je hodně. Jako. To ani nevím, kolik případů, různé případy. Jako.
Proto jako já dávám jak toto špatné věci tento to. A jak jsou potom dobré věci, co musí sundat. A co jste cítili teďka, jako někdo co cítil? Prosím? Aha. A někdo? A tak to dobré, že jako budete dobrá. A někdo jiný? A druhá čakra, nebo třetí? Druhá čakra, jo? A někdo jiný? Hla. Aha. Tak to jo. Tak to dobré. A někdo jiný? Brnění, jo? Tak, jestli něco cítíte, jak špatné věci odcházet, tak to je dobré, jo? Teďka vám budu dělat dobré věci, jo? A budete myslet na všechno, na práci, na vztahy, nebo na zdraví svoje, ať jste zdraví, jo? Zase jako toto, zavřete oči, jo, soustředte se a vždycky řeknete, jsem zdravá, cítím dobře, jo, přijímám energii, přijímám toto, jo, všechno požehnání, jo.
pomalu otevři ty oči. Co jste cítili? Jo. Ještě někdo? Jak? Teplo. Klid, jo. Jo. A ještě někdo? Jo. Unava, jo. Ona má znamená, jak toto uzdravení začíná. Jo. Neslyším vás. Určitě, protože každý člověk mě vždycky zeptává, paní Rysi, jako vaše energie, jako co jsem cítila svého syna nebo sestru, jde tam. Já vám řeknu, moje energie, jestli jako někdo blízký nebo něco, nebo neznámý, nebo kdo potřebuje, moje energie jde, aj by byla 10 kilometrů daleko, nebo 15 000 kilometrů daleko a tam jde. Třeba většinou vždycky mě kolikrát stala, jak já letím letadle a volá mě známá, říká, že vnučka má horečku 39-40. Pošli, prosím tě, energii. Pošlu a za hodinu a napíše, že už nemá horečku, děkuju. Většinou vždycky mě tak to stane, někde jedu, tak vždycky někdo co poprosí. Nebo chce něco to, jako třeba vyřizovat, tak to, jestli půjde nebo nepůjde, tak posílám energii, tak vždycky jde většinou. Chcete něco, ne? Někdo něco zeptat? Já to neslyším. Plakat, jo, kdo chce plakat, to znamená, duši máte hodně myšlenky a bolesti. A kdo chce plakat, ať pláče. Protože nesmí stydět. Protože většina dětské, co ke mně chodí, a někdo říká, že mě úplně trápí. Jako, říkám tak, někomu musím opravdu udělat rituál. Jak rituál udělám, tak ona začne mě, jako, můžu křičet, říkám, křičte. Můžu plakat, říkám, plačte. Vůli tomu jste zde, jako. Protože většina my jako lidi, některé jako myslí na sebe, duše, a duše má ta bolest a myšlenky a tom vám přivede jako nemoci, různé věci. A musí dát pryč jako. Ještě někdo jako má, to chce něco zeptat? Jo, talisman, jako to, většinou, jak já stojím v tom stánku, já prodávám ty věci, oživím vám, a vám jako pomůže. Kolikrát moje starší dcery, já mám 3 děti, 2 dcery a syna mám. A ten její manžel starší dcery vůbec není pověrčivý. A já jsem říkám, Michale, říkám, stane se v tebe něco, nos ten talisman. On říkal, on se buď styděl, nebo prostě nechtěl jako toto. Prostě jako nebo nevěřil. A říkám, nehoda byl, to úraz budeš mít. Jako. A říkám,
Já budu toto opatrný. Říkám, a kdyby byl opatrný, tak něco stane. A spadl první po schodě. On dělá jako klimu, tak toto. A nohu měl půl roku sádre. A potom z toho pory, on říká, maminko, tak to budu nosit to talisman. On také jako jezdím na motorce. A teďka minulý týden, jak jsem byla, já bydlím v Brně a i Praze. A Praze pracuju. A jak jsem to byla, jako starší dcera má, dvouletou vnučku mám. Jako. A ona říká, mami, pohledáš jako vnučku a my pojedeme na motorce. A já říkám, poslouchaj, říkám, asi jako motorku tady musíš vyzkoušet. Říkám, proč jako tady vyzkoušet mi toto? On jel jako 20 km hodině, normálně se tam nabural. Před mojím barákem. Jo? A říká, aha, mami, už to znamená, dneska nepojedu nikam. A už říkám, že já jsem vám řekla, že jako dneska nejedete. A většinou moji známí vždycky říká, pojedu tam, jako uděláš našu cestu jako dobrá, aby byla dobrá. A hodně lidí, jako, víte proč, jako některé lidi je nemocné? Protože některé lidi nemají city, pokoru. Pokoru, každý člověk musí mít pokoru. A vždycky mě přijde, jako, většina lidí jako přijde bez pokory. A jak přijde se mnou, a já vidím jak až do duše. Říkám, aha, duchu, říkám, a já ten člověk jako myslí, že jako to, říkám, co by bylo, nějaký rituál to udělá. A potom, jak jsem začala rituál udělat, a začala úplně plakat. A úplně, potom po rituálu úplně změnění byl. Já vždycky říkám, jako někdo přijde ke mně rituál udělat, říkám, vyfotce svoji fotku před rituálem a po rituále. A nebo jak začnu léčit někoho, říkám, vždycky těžké případy, já vždycky říkám, mám takový zašit, říkám, napište tam zašitě, jaké máte potíže. Já nebudu někomu ukázat, to je pro mě. Já vždycky potom jako přečtu a říkám, co mám spravit nebo nespravit, tak vždycky spravím. A potom, jak, to, jak uzdravit se, tak potom říkám, tak to, teďka si to jako napište, co cítíte. Jo. Tak, jestli jako někdo, co chce zeptat, tak já vedle stánku stojím. A jestli někdo chce vizitky, tak mám tady vizitky.